Moji milí, evangelium 25. neděle v mezidobí líčí Ježíše na cestě. Na cestě do Jeruzaléma. Na cestě, která v posledku vede na kříž. Ježíš o tom začíná zcela nepokrytě hovořit se svými učedníky. O tomto smyslu a cíli své cesty. Ale ještě ani nedomluvil, a jeho učedníci se za jeho zády mezi sebou hádají, kdo z nich je největší a nejdůležitější. Když přijdou domů, Ježíš se jich ptá, o čem jste spolu na cestě hovořili. Oni zahambeně mlčí. Možná právě tato biblická scéna by mohla být dobrou inspirací pro naše zpytování svědomí. Když se večer zamýšlím nad svým dnem, nemusím myslet jen na to, co jsem udělal špatně nebo dobře. Mohu si položit otázku, o čem často a rád mluvím, o čem přemýšlím, když jsem sám. Možná by nás poctivé zjištění, kolem čeho spontánně krouží naše myšlenky a slova, překvapilo. Možná to o nás dokonce vypovídá něco ještě hlubšího a podstatnějšího než mnohé naše činy. Možná či tímto způsobem zpytování sebereflexe, a ta je nezbytnou metodou sebevýchovy a lidského zrání, vystupujeme v sobě ještě nějaké jiné já, než je to, s nímž se běžně ztotožňujeme. Možná to, co se projevuje v našich spontánních, nekontrolovaných a necenzurovaných myšlenkách a slovech, je to naše druhé já, které jsme dosud neobjevili, které často skrýváme i před sebou samými za svými umělými sebeobrazy, sebepojetím, iluzorní představou o sobě samých. Hlubiná psychologie tomuto konkurenčnímu, potlačovanému a zakrývanému já říká komplex. Jeho jádrem a motorem může být nějaká nenasycená potřeba, touha, kterou si často nejsme ochotni přiznat. V případě těch apoštolů je to libido dominandi. Touha po moci, ovládání, velikosti, přednosti. Může někdo poctivě říci, že tato touha se nikdy nedotkla jeho srdce? Že k tomu nikdy nebyl pokoušen? Touha po moci, významnosti, slávě je součástí padlé lidské přirozenosti. O jejím původu vypráví biblický mýtus o ráji a jeho teologická reflexe je v učení o prvotním či dědičném hříchu. Křesťanská antropologie a hlubinná psychologie nám říkají ano, takové sklony jsou hluboko v člověku a je třeba s nimi umět pracovat. Je zřejmé, že tato a podobná pokušení přicházejí k lidem v různé podobě a s různou intenzitou. Prakticky všechna náboženství a duchovní školy nabízejí určité cesty, jak tyto sklony kultivovat, ovládat je, proměňovat, jak se osvobodit od své sebestřednosti. Ježíš v této evangelijní scéně vidí touhu učedníků po předních místech a neděsí se toho. Dokonce je ani nekárá, jen převádí tuto touhu z logiky tohoto světa do logiky Božího království. A jako obvykle používá paradoxu. Chceš být první? Pak kdo chceš být první, buď jako poslední a služebník všech. Chceš být první, chceš vyniknout? Dobrá, předstihni druhé v pokoře a ochotě sloužit. Ježíšovo království a tento svět se od sebe liší, ale nejsou to dvě
zcela oddělené skutečnosti, které by se v ničem nesetkávaly. Už svatý Augustín v knize o obci boží ukazuje, že to nejsou oddělené říše, ale dvě tendence v člověku, ta obec boží a lidská obec. Amor sui a amor dei, sebeláska a láska k Bohu až k sebe překročení. Ježíšovo království je kritickým ostnem vůči poměrům sobecké společnosti. Tu Janovo evangelium označuje výrazem tento svět. Když Ježíš před poslední večeří umyl apoštolům nohy, což znamená, že na sebe vzal úlohu otroka, říká jim, že jejich společenství má být kontrastní společností vůči světu, který dychtí po moci ve smyslu manipulovat druhými lidmi. Ať u vás tomu tak není, říká Ježíš. Autorita ve světě Ježíšových učedníků znamená službu druhým. Toto je další ze základních kamenů křesťanské politické teologie. Jediný smysl autority je ve službě druhým, nikoli v panství, v nadvládě. Vedení lidí nesmí poklesnout k manipulaci druhými, k vykořisťování a hledání jen vlastního prospěchu. Tuto zásadu odkázal Ježíš jako základní ústavní pravidlo pro společenství svých učedníků po všechny věky a buďme vděční za ty křesťany, kteří se tímto pravidlem opravdu řídili v církvi i ve veřejném životě. Dnešní papež František naléhavě vyzývá k nové kultuře politiky a sám dává dobrý příklad. Ještě jedna poznámka. Ježíš v dnešním evangeliu dává učedníkům, kteří dychtili po velikosti, za vzor malé dítě. To neznamená, že máme být infantilní, zůstat dětmi. Skutečná zralost se však v něčem dítěti podobá, ve spontaneitě, vnitřní svobodě, nezáludnosti, otevřenosti. Vždycky si v této souvislosti vzpomínám na tibetského dalajlámu, moudrého duchovního vůdce a učitele, který má zároveň mnoho z dítěte. Jeho přesvědčivost a přitažlivost tkví především v tom, že sám sebe nebere vážně, že vyzařuje svobodu od vlastního ega. Je živým protikladem zvláště některých nejmenovaných politiků s vysunutou bradou. Lidé vnitřně svobodní jsou vzácným lékem pro náš svět. Není jich dost. Zkusme rozmnožit jejich řady. Amen. Sestry a bratři, volíme k Pánu, který šel pokornou a statečnou cestou k sebe oběti. A prosme ho, Pane, smiluj se. Prosíme tě, Pane, za všechny, kteří se hlásí ke Kristu, aby nedychtili po osobní velikosti a přednosti, ale obětavě sloužili druhým. Pane, smiluj se. Prosíme tě za všechny, kterým byla svěřena moc ve veřejném životě, aby byli lidmi otevřeného, soucitného a moudrého srdce. Pane, smiluj se. Prosíme tě za pokoj a spravedlnost ve světě. Prosíme tě za všechny pronásledované. Prosíme tě za oběti válek a násilí. Pane, smiluj se. Prosíme tě za všechny, kdo hledají Boha. Pane, smiluj se. Prosíme tě za lásku, odpuštění a smíření ve všech rodinách. Pane, smiluj se. Prosíme tě za zemřelé, aby si přijal do své milosrdné a laskavé náruče. Pane, smiluj se. A toto a vše vložme do modlitby, kterou nás naučil náš Pán. Otče náš, jenž jsi na nebesích,
posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi, chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům a neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť Tvé je království i moc, i sláva na věky. Amen.